Porschova teorie alkoholu. No, protože ten alkohol začíná působit díl a jim se napiješ, ten se těším. A on spíš 2 hodiny, už je to špatný. To je, ještě, já jsem fakt rád, že se tady nejsem požrali. A jako, a on se... Mně se jí stalo, že jsem byl normálně z Iglově. No, já tam jenom kousta. A normálně jsem se tak nebavil, jako jsem byl Iglově. Právě. Byla to kámo tam, že všichni byli prostě takový v hajzlu a já jsem byl prostě normálně. Klasický kamarádi na život a na smrt. Smrdi vole, podívejte se sem, když vás točím kurva. Klasický neopilý kamarádi. To je fakt... Kam bylo, že to jsi jistě nešlo. Říkám ti, nic nejhorší je, když jsi opilý, tak to je to nejhorší, co jsi a pak jsi stoupil do mostu. Ale ty vole, Lukáš, já tě můžu šoupnout ty vole do toho. Zvedni se a jdejte. A pak... No vole, zvedni se ty zdechlino vole. Nechceš ležet, jsi stát. No vole, do prdele, máš se takhle zakonce vole, takhle, no dobrý. Ležet, no, vole, jde ti to do té hlavy. Nechceš ležet, ne. Idioti, tak ležte, ne, ty vole. Ne. Čum na ty debily, ty vole? No a čum vole, řeknu debile a už vole to jde. Nesmíte lehče, to vám bude špatný. Až to dám na YouTube, to se z toho všichni zesedete, ty vole. Ahoj, jen to. Čau, tak kolik? Bych to... Hej, ty tak nechuťácký, ty vole. Dočku to. Dvě a půl promile. 3 promile. 3 až 3 a půl. To je... Nebo jak bych mohl. Co děláš, ty jo, jasně. Vůbec nikdo tady není opilej. Ty, hele, já bych řekl, že ho dáme domů, ty vole. To je dál, vole. To je ono, víš, se jíš, vole. Takže to je víc, aby tak na tom brdáme, ty vole. Hele, pojď.